co mi nechceš říct, ale myslím si, že už to chápu, že po světě pobíhá daleko víc přitažlivých chlapů. Všichni to věděli a všichni se mi smáli, že dělala si ze mě boha. A teď nás vezou tam k oltáři v dáli, ultra rychlý kola, ultra rychlý kola. Městě, v městě, cista z místa, cívou čarou do náruče antikrista, třeba formá barvu jako komunista. Letíme jako střela noži, že to nevěděla lásko, lásko, budeme se bát, svítit se nocí jako tolikrát, snad mě máš ráda i já tě mám rád. Lola se mi z toho točí, prostě teď se to si zločí. Prostě nadávání kopaček, v těch se špatně jede. A nás seká ještě pár pitomých zatáček, měl jsem ti to říct předem. Rozmazaná krajina, gumy kvičí, sonda rozloučenou. Všechno ti odpouštím, když to vypičím, a ty budeš svou ženou. Ty budeš svou ženou. Městě, městě, cista z místa, přímou čarou do náruče antikrista, seba pomá barvu jako komunista. Letíme jako střela v noži, že to nevěděla lásko, lásko, budeme se bát, zítit se nocí jako tolikrát. Snad mě máš ráda, i já tě mám rád, hlava se mi z toho točí, prostě tečou se si sločí. Tak tady v rychlosti napřání, hnedka reakce okamžitá na komentář. Teď jsem zapomněl jméno, omlouvám se, ale ten člověk dotyčnej byl zvědavý na to, jak by zněla písnička Cista z místa v mým bodání, takže jsem si řekl, že to je dobrý, to mě taky zajímá. Tak jsem si to hnedka lajznul, že to rovnou nahraju. První pokus. První video, je to 5 minut, co jsem si toho komentáře všimnul, 5 minut před tím nahráváním písničky. Tak snad dobrý, ne? Doufám teda aspoň. Tak to by bylo. A nezapomeňte ujebat like, ujebat nějaký pěkný komentář, odběr, pokud jste tady nový. A jedna taková věc, zatím jsem to vždycky zapomněl zmínit, ale myslím si, že by nebylo na škodu to zmínit i ve videu. Pardon. Pokud někdo z vás máte iOS a máte Clubhouse, jestli už víte, co to je, tak si mě tam můžete přidat. A když vás bude, když si mě tam přidáte, je reálná možnost tam prostě normálně pokecat, probrat hudbu a tak všechno kolem, případně si třeba vysvětlit nějaké věci takhle osobně. Jo, jenom to zmiňuji, jsem na Clubhouse úplně stejně jako tady, Johnny No Cash, jo, najdete mě tam, doufám, že, protože prej tam nesmíš mít jako cizí jméno, než to svý vlastní, tak nevím, ještě mě ale nevyhodili, takže tam furt jsem. Takže nezapomeňte si nějakým způsobem, teda pokud máte možnost, pokud chcete, máte iOS, tak se tam můžete na tom Clubhouse mají přihlásit, dá se to snadno stáhnout. Kdybyste třeba chtěli poslat pozvánku, někdo z vás, že ji třeba nemáte, nebo nemáte od nikoho, kdo by vám ji poslal, tak já vám ji nějakým způsobem klidně pošlu. Stačí se mi ozvat. Tak jo, to je všechno a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čau.